interest and obsession. Mile markers on my road to damnation. Servus a vítejte. Už není čas čekat. Vydáme se na oranžovou výpravu. Tak, za prvý, počkáte, já jsem na plnou, takže jsem v hajzlu. To znamená, kovář, ne, krč, to prčec, já nechci krčmu, já chci kováře, vole. Tady, kovář. Potřebujeme to vylepšit. Nemám dost papírků. Tady pec snižuje cenu. Prčic, vole. Já potřebuji papírky na vylepšení na trojku. Jenže já mám... Ty pičo, mě se tam fakt... No to prdele. Jak jsem řekl, není čas čekat. Takže střední zabíjí jeden nekromat. Ty vole. Tady, král vepřů. Jdem sem. Ne, teď už ne. Jsem připraven, můžeme vyrazit. Super, seš tam ty? Počkej, ty vole, teď jste všichni pryč. Pryč, jdi do hajzlu. Tak, hele, ty kámo, ty jdeš na poslední místo. Ty jdeš na prostředek. Ty jdeš na druhý místečko. A ty, holka, jdeš na první. Ach jo. Tak jo. Jdem na to. Jedna ta, dobrý, dvě kostičky. Vezmeme 12. Jednu lopatu. Jednu tohle, kdyby náhodou. A... Vezmeme 12. Tak. Super, nastoupíme, uvidíme. I entertained a delegation of experts from to plumb the depths of their knowledge and share with them certain techniques and alchemical processes I had found to yield wondrous and terrifying results. Having learned all I could from my visiting guests, I murdered them as they slept. OK, tak jako si někoho zabil ve spánku, to je jako... A devil walks in these halls. Only the mad or the desperate go in search of him. To prdele. Super, past, bitva, rekvizita, past. Paráda, ty vole. Takže, jedna... Já musím najít toho vymrdan... Typy! Jak to můžu... No, to je jedno, vole, nebudem vymýšlet. Jdeme. Tak. Jako musím se, no, co jako no, mám dělat, vole, odzbrojení, super, a jdem bojovat, to je v prdeli, nějaký dvě červy, dvě, proč jsem řekl dvě, nevím, nějaký prostě červy, vole, paní, hej, to si děláš prdel, vole. A powerful blow. To je mrtvý, super, jdi do prdele, ty vole, hej, jdi do... Kurva, jdi do hajzlu, vole. Jak to, že jdeš ty píčo, vole? Neser mě, blbečku. Slowly, paní. Gently. This is how a life is taken. Ty píčo, vole. Zabij ho, děkuju. Executed with impunity. Tak. Hele. Šup. Another abomination cleansed from our lands. Pošli tam pejska. No vidím. Vidíš, pejsek si dal. Červíky. To je paráda. Taky bych chtěl. Ty musí mít bílkovin jako blázen. Je jenom čistá bílkovina v podstatě. No ale kde je můžu koupit? Ha? Mě nikdo neřekne. Takovýhle pěkný červíky. To by byla sranda, ty kdyby si dal takhle. Vytáhl pěkně. Počkat, maskování, cože? Maskované stvůry zřejmě nelze zasáhnout přímý útoky jen těmi plošnými. Které vnosti odhalení na ně působí v maskované formě. Do prdele, vole, to si děláš kozy, jak já mám sejmout, ty vole. Tady ten je maskovaný teda, tak počkat. 2-4. Jsi zase, že... Ty píčo, vole. Tak to ses posral, ne? Ty čuráku. Ty ses úplně...
Ty pičo, děláš si prdel. Hej, tak to seš čurák, vole. Ti už do prdele, ty mrtko. Počkat, já potřebuji tady krvácení. To je na toho, vole. Hej, já jsem blbec, vole, oni mají, oni nekrvácí. Do píči, ty vole. Co seš maskování? Ti do prdele, vole, on se trefí, ty vole, dvakrát do toho, vole, jako... Hej, ty pičo, děláte si ze mě kozy, vole. Děláte si ze mě kozy, vole, do píči. Oni mají, ty vole, ze čtyř střel, ty pičo, vole. Jsou tři kritický, vole. Jako kurva vážně, vole. Hej, pičo, co to je za hovno, vole? Cípni zmrde, vole. Ten už je vidět, dobrý. Tři, super. No, tyhle, tady toho budu, ty vole, 21. Hej, co to je za čuráky, ty vole? Já jsem měl jít do prdele, vole. Já jsem měl jít do prdele. Já jsem uměl dát, vole, ten. Piči. Cípni zmrde, vole. Give them no quarter. Sedm, super. No, skvělý, vole. Tak, super. Má. Tyhle, to je prostě v piči, tohle to jsou mrtky větší. Píči, vádla tohle, vole. Ty vole, no tak to je v prdeli a to jsem teprve ty vole ve druhým do píči. Děláš si píču, ty vole. No a ty pojď, super. Padni zmrde, taky chcípni píčo. No ser mě. Ty vole, jenom čtyři, co to je za píču? Co seš za čuráka, ty vole? Ty vole, co vy jste za čuráky, vole? Do prdele. Skvělý, vole. Fakt skvělý. Jestli tam nebude, ty vole, 40 jídla, vole. Ty vole, k čemu mi je tohleto, ty pičo? K čemu mi to je, ty vole? A to mám ještě, hele, tajné dveře. Prdele, vole. Tak jdem dolů, no. Zkusíme tady něco vymyslet, vole. Ach jo. Wealth beyond measure. Awarded to the brave and the fool alike. Ježiš. Paráda. Tak sem pojď, vole. No sem, ty vole, nesrte mi. Tak, tady už nic nebude. Ty vole. Tak to je pěkně fajzlu. Nic jsem neprošel, ty vole, vůbec nic, vole, kurva. A už chtějí jídlo, vole. Do prdele, vole, já musím jít do hajzlu, vole. Já asi jdu do prdele, ty vole, protože ty jsou úplně v hajzlu. Tady je to co? Bitva v místnosti s pokladem. Ty vedy, jsem neušel nic, pičo! Kde mám jídlo? Tamhle. Poslední. Ty vedy, jsem neušel... V klidu, kámo. Hej, vole, já budu muset jít fakt asi do prdele, ty vole. Protože si mi zabiju toho... super, vole. 14, 20, ty pičo, vole, jde tady ten. Skvělý pičo si, vole, vymrdanej, vole. Super.
Ty vole, vy jste se úplně posrali, vole, vem si kostičku, vole, a sežer tak toho mamrda, vole. Ne, pojď na tohle toho. 9. Super, další krvácení. Super. 8, pěkný. Ty vole, já jdu do prdele, vole, já tohle nedám, vole, ani píču. Ještě když bude... No tak... Osm. Jak to, že zase ty vole do prdele, vole, čuráku? Když on je asi jenom kostra, vole. No, to je jedno. Masterfully executed. Má jedno kolo, dobrý, kolik jich má? 7. Skvělý, tamhle to by mohlo padnout. Jo, počkat, 7. To nevadí, to se nějak, vole, vymyslí. 3 až 5. Jo, počkat. Hej, on má nějakou... Pojď tady, no. Ty pičo, chci. Kolik? 1. Samozřejmě, že 1, vole, mu zbyde do prdele, vole. Čuráci vyjebaný, vole. Dobrý, super. Je mrtvej. Maintain the offensive. Kritický, super. A co ten... Hej, počkej. No, to je jedno, vole. Jdi do prdele, vole. Tak ty ses úplně musel posrat, vole. Ty čuráku. Jdi do hajzlu, zmrde. Tak. Jídlo, super. Beru vše. Počkej. Or is it merely a trick of the light? Vem to. Pouze ve tešnice. 33 k přijatému léčení, beru tohle. Jo, aha, super. Počkat. Prděle, vole. Kurva, vole. Odvaha, super, super. Tak. A moment of valor shines brightest against the backdrop of despair. Ty vole, nevím, kam jít do prdele, vole, tady. Bitva s místností v pokladem. Takže buď to tady, ale jdeme sem. Jdeme sem. Já si dám tady... Já bych si dal... Takže já nemám jídlo do prdele, vole. Kurva, vole. No nic, jdeme dál, vole. Jdeme dál, tady snad nic nebude. Zkusíme jít sem, sem a sem. Ty vole, já nevím. Ty vole, to je jaký bitva, vole, jenže tady je další. Tak jdeme sem, zkusíme to. Zkusíme to. Super. Děláš si píču! A bite of bread. Frustration and fury more destructive than 100 cannons. Ty pičo, vole. Počkat, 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 běžná. Beru, takhle to beru. Ach jo, ty píčo, tohle je v prdeli, vole, já nemám ten, tak počkat, zkusíme. Ale do prdele, já jsem idiot. Skvělý, 11, 21, 21, 21, překvapení, super. Tak pojď, vole. Takhle.
No, zkusíme toho dobře. Počkat. Vem si pejsku. A na 10. Super. Škoda. Počkat, tady ty krvácení, moment, to je 5 až 10, 7 až 14, tak jdem na tohle, vole, vypadně blbečku. Se potřeba zbavit tady těch, běž do píči ty zmrde, vole. Prdele. Běž do píči ty zmrde, vole. Hej, vole, vy se budete teďko střídat mezi sebou, čuráci vyjebaný, vole. Set the stage for heroism or cowardice. Píči, vole. Počkat, 5 až 7. Ne, no, tak jdem na tohle. Ty seš čůrák, vole. Jak to, že zas tady... Běž do píče, ty zmrde. Ti do prdele, vole, čůráku. Vyléčení. Tady. Vyléčení. Super. Celkem blbý, vole. Celkem v piči. 9. Super. Ty vole. Já potřebuji tady toho se zbavit, vole. 3. Ten má 7, vole. To mi jak hovnu do píči, vole. Čuráci zasraný, jděte do prdele, vole, ne, končím, vole, já nemůžu, vole, prostě tady to, vole, riskovat. Jako tady s tím... Počkat! Jenže já zase nebudu mít jídlo, vole, takže všichni půjdou do prdele, vole. Tak, hele, máš kostičku ještě? Nemáš kostičku. Čic, vole, ale dobře, zase žral. Tak, a tady ten má na 4, to by mohla být tohle. No tak, ale kurva... Ty vole. Tak. A trifling victory. But a victory nonetheless. Kašlo to. Co tohle? Tak, zbroj. Super. Zkusíme to takhle. Jenže já nemám jídlo. Aha, skvělý, vole. V prdeli. Teetering on the brink, všichni jsou mrtví, skvělý, ty vole. To je v píči, vole. Běž do prdele už, ty vole. Já jdu do prdele, vole. Moment, vole, počkej, já potřebuju... tady léčení, tohodle. Tady léčení, tohodle. A momentary abatement. Ty vole, nemám nabroušení kopí, třeba, vole, odmítání bohů, snížení stresu. Jeden společník, snížení stresu, ale já potřebuji, ty vole, tady tomu, mám jídlo. Slouží k vymítání čistoty, nechci. Já jdu do prdele, vole. Počkat, co je tady to? Všichni společníci. A kolik jich ještě mám? 0, vole. Skvělý, vole, odpočívat. Jdeme do prdele, vole, tohle nemá smysl, vole. Terrors may indeed stalk these shadows. Běž do píči, ty vole! A dizzying blow to body and brain. Běž do píči, ty skunera, píčo mě vrná, vole. Hej, ty ses úplnej... Moment, kolik má? 8, 8, 10. Ty já tam mám dva na tom, vole. Já nemůžu, jdi do prdele, čuráku. Hej, tohle nemůžeš zabít, ty vole, do píči!
Co zas vymýšlíš, ty mamrdé, vole? Proč jsi nevyléčil čuráku? 4. Skvělý, vole. Jak to, že nemůžu, ty vole? Skvělý, vole. Já jsem v píči, vole, protože nějaký tady červy s pavoukem, ty vole, se spolčí, vole, by mě sejmuli. Mrtky, jdi do prdele, čuráku, vole. Jsem v píči, vole. This is no place ty for the píčo, to jsou fundy, vole. Hej, proč nemůžu... Co? A hand's breadth from becoming unwound. Hej, já se nemůžu... Hej, já nemůžu nic, vole. Myslím, že mu zbydou dva, vole, do píči. Perched at the very precipice of oblivion. Ty pičo, ale kurva... Já jsem nemohl, ty vole, jak to, že nemůžu do prdele, vole? Ústup selhal. Tak jste čuráci! Hej, můžu něco ale dělat, vole. A death denied. For now. Běž do píči, ty zmrde, skurvenej, vole! No, tak jí zabij, vole, ty kundo, vole. Do píče, ale může hrát už, ty vole, nebo kurva co, vole, do prdele. Ty píče, oni tam budou, ty vole, hrát čtyřikrát, vole, za sebou, ty vole, než se dostanu na řadu, do píči, vole. Sýkni, pavou. Hej, to jdi do prdele, vole. Děkuju. No, to je mrtvá, vole. A já nemůžu z prvního místa, vole, vůbec nic, vole, do píči. Běž do prdele, ty vole, to je tak vymrdaný tohleto, vole. Jako, co můžu, vole? Ty píčo, ale já potřebuju do prdele, kundy, vole! Skvělý, vole. Já jsem měl jít před tím tábořem, já jsem myslel, že se vyléčím, ty vole, a že tady hlavně bude klid, vole, do píči. No, jenže já jako neudělám nic, protože jsem na špatném místě, že jo, do píči, vole. Jík, píčo, vole. Já to mrdám, vole. Do not ruminate on this fleeting failure. The campaign is long. Jo, jasně, vole, vítězství přijde. Do prdele, zmrde, skurvenej, vole. Píčo, vole, to bych se poblil, vole. In truth, I cannot tell how much time has passed since I sent that letter. Já už nechci, vole. Já už prostě nechci, vole. Tohle to hrát do píči, vole. Ty kráso, vole. Ach jo. No nic, no. Měl jsem... Neměl jsem tábořit, měl jsem jít do prdele rovnou, vole. Ale jako nečekal jsem, ty vole, že tam objeví nějaký zasraný, vole. Ty píčo, vole, že neudělám vůbec nic, vole, do prdele, vole. Ty ve 40 do píči! No nic, no. Přišel jsem o všechny, super, vole. Všechny o ty nejlepší, ty vole. Do prdele, vole. No nic, jdeme dál. Pokračujeme dál, no. Nastoupit, vole, mrdám na to, vole, tady, vole, nevím co, střední aktivuj, nechci, běž do prdele, vole.
tak dáme ještě jednu krátkou, vole, prcám na to, vole, takže potřebujeme doprčit, co seš, na první místo, to by mohlo jít na třetí, já tam potřebuji někoho, tak tohle by mohl jít na druhou, a někoho na poslední potřebuji dát, jo, třeba tuhle, vole, počkat, ne, tuhle tu. Tak, uvidíme. Uvidíme. Klíč nepotřebuju. Tohle, tohle. Ale piču. Takhle. Tak jo, no, uvidíme, co tady vymyslíme. Nebo respektive, jak to ještě půjde dál, protože ty vole. Hej, tohle to mi... Tohle mě sere, ty vole. Posral jsi to, no. Posral jsi to. Pace out the halls of your lineage. Tak jdeme, jak jsem na tom. Tady. No, to by šlo, vole. No, takhle jdem. Tak. OK. Nic, nic. Do piče, vole. My jsme se úplně posrali, ne, vole. Ty krávo. Nisavé výpary, vole, nevím, co to je, tady taky nějakou píčovinu, tak jdem semhle třeba. Novina jedna, skvělý, vole. Tady ten píčus, ty vole. To taky úplně posrali, ne, vole. Jdeš do píči, zmrde, vole. Já se nebudu potřebovat tyhle tady zase přeházet, protože tahle ta kunda, vole, z posledního místa neudělá nic, vole. Ten čůrák zase mi zabije všechny, vole, protože ty píčo, vole, běžte do prdele, mrtky, vole. No, tak super, vole, tady se dostane ty vole zpátky, vole, tak se píči, vole. Držeš zase na tohle ty kundo vymrdaná, vole. Čůráku, vole. No jasně, vole. Ty vole, to si děláte prdel, ty píčo. To si děláte prdel, vole. Ach jo. Ty vole, to běž do píči, vole. Jasně, proč ne, vole, čuráku. Tyve, ty jsi takovej zmrt, píčo, vole. Tyve, tadle než se dostane na řadu, vole, do píče, aby mohla vyléčit, vole, tak... Ty píčo, vole. OK, vole, můžete mi zabít další čtyři, je to jedno, já to mrdám, vole, do prdele, vole. Executed with impunity. To je zase tady to za postih, ty vole, do píči. No, takže teď všichni půjdu. Ty vole, oni jdou už 70krát, vole, já jdu jednou. Jděte do píči, čuráci vymrdaný, vole. Ty už taky chcípni ty zmrde, vole. Jasně, vole, jedno, vole, do píči, vole. Ty vole, vy jste zmrdi, vole. Pičo, můžeš aspoň jedno trefit, ty kundo. Knowing uncertainty, the birthplace of dread. Pičo si. Padni zmrde. Give them no quarter. Ale na tohle. Ty pičo, vole. Super, teď budu moc už na tady tu. Paráda. Paráda. Dík, píčo. Vlastně, vole, uniknou ty vole, kolikrát? Čtyřikrát snad unikli ty vole.
Ty píčo, to není možný! Jedna. Samozřejmě. Another one falls. Ty píčo, vole, no, už jsem v hajzlu, vole. Skvělý, vole, vypadněte. Berem všechno, nevím si, co k čemu, vole. Tady jsou tady nějaký tajný dveře. No, vypadá, že ne. Super. Vole, 500 a 2 papírky, to se hodí. Ty píčo. Skvělý, vole. Jdem po tomhle tom jednom, vole, a... skvělý. Skvělý. Tak máme tady... tady někde jídlo, vole. Takže se tady najíme. A uvidíme, no. Pět, kolik máš? Kolik, vole, ještě? Běž do prdele, vole. Ty pičo, kolikrát pojedete, ty vole, do píče, než se zase dostanu já na řadu, čůráci, vymrdaný, vole. Ty vole, tref se aspoň, ty mamrde, skurvenej, vole. Skvělý. Skvělý, vole. Ty vole, můžu jít já, kurva, už konečně, do prdele, vole, děkuju. Čůráci. As the fiend falls, a faint hope blossoms. Já jsem idiot. Já jsem měl jít na to jídlo, vole, do píči. Skvělý, vole. No mrtvý. Obě dvě. Jasně, vole, on neunikne, píčus, ale netrpí ani jedno, ale neunikne ničemu, ty vole, mrtka, vole, vyjebaná. Tak, píčo, vole. Hej do prdele, vole! Ty seš piča, vole! No, jde mi mohu umřít konečně, vole, čurák, vole, no, tak to je mrtvá, vole. Dík, čuráku! Vypadni. No, vypadni. Takže tyhle tady jsem fajzlu, protože tyhle na tohle to nemůžu. No vydá, 11. Tyhle 4 mu schází, vole. Já musím jít do prdele, vole. No, skvělý, vole. Jdi do prdele, jak to, že ty píčo, vole? Já to mrdám, vole. Their formation is broken. Maintain the offensive. Díky. No, jdem dál ještě trošku, vole. Já jsem teprve v první... Ne, počkej, já jsem, jo, prošel první... To jdi do prdele, vole. No to prcám, vole. Regroup. Reassemble. Evil is timeless, after all. Co máš ty? Ty pičo, vole. No nic. Mrdám na to. The man is slave to the beast. And the beast is slave to the moon. Super. Super, vole. Takže, za prvý. Tenhle má... by šlo... ale já ho beru. What better laboratory than the blood-soaked battlefield? Kypcajku. Tohleto berem. Barbaric rage and unrelenting savagery make for a powerful ally. No nic, no. Asi nemá smysl, vole, vymýšlet další píčoviny, protože jsem to pěkně domrdal. Ale píču, tádil hajzlu. Tak. Tady jsem to pěkně domrdal.
Takže dál už nejdu, vole. Já na to prcám, vole. Já na to prcám. No, dáme si asi pauzičku chvilku od tohohle, protože ta první oranžová výprava mě bude srát ještě hodně dlouho, ale hold prostě občas se to takhle stává, no. Posral jsem to. Měl jsem tábořit, měl jsem jít rovnou do prdele. No, jsem prostě idiot. No, ale není, nebo je zbytečný brečet nad rozlitým mlíkem, co se stalo, stalo se, musíme dál. A nebo se na to můžu taky vysrat, že jo? No píči, vole. No nic, zase příště. Díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.